19. září na aukci Dorota je k prodeji mimořádný obraz Ladislava Suttnera. Venus all the way to USA, Venuše, všechny cesty vedou do Spojených států. Je to obraz roku 1968, který sám Ladislav Suttner považoval mimořádný i ve své tvorbě. V roce 1969, když pořádal druhou výstavu svých Venuší v New Yorku, tak ten obraz použil na své pozvánce, jak můžeme tady vidět, a tu výstavu nazval Joy Art. Na pozvánce také jsou body programu Joy Art, jeho malby, které shrnuto znamenají radost ze života, radost z vitálních sil, z prostého pocitu, že jsme na světě, a také perspektivu šťastné budoucnosti. To byla jeho programová malba, kterou se vymezoval proti tehdy módnímu pop artu, který Ladislav Suttner sám považoval za cynický a za příliš profání. Umělecko-průmyslové muzeum mělo tuto Venuši v depozitu jako majetek syna Radoslava Suttnera, který se rozhodl letos tuto Venuši prodat, ačkoliv vlastně o tom nikdy neuvažoval. Takže i proto je tato aukce velice mimořádná, výjimečná. A Umělecko-průmyslové muzeum na všech svých výstavách Venuši, které pořádalo od roku 2003, také přisuzovalo této Venuši klíčový význam. Měla vždycky výjimečné postavení na výstavách i v katalogu v roce 2011, kde je dokonce umístěná na obálce. Kterou je možno si rozložit jako plakát. S tím programem Join Joy Art. Připoj se k umění radosti žít. Ještě bych se ráda zmínila k okolnostem vzniku Venuše, která byla namalovaná, jak jsem již říkala, v roce 1968. To byla doba pro Spojené státy velice komplikovaná. Začala vietnamská válka, docházelo k mezigeneračním konfliktům. A Suttner zareagoval vlastně takovým humorným způsobem. Americkou vlajku umístil na punčošky barové tanečnice velice takovým vlastně způsobem až znevažujícím, pokud si uvědomíme, jakou úlohu hraje americká vlajka v americkém veřejném životě jako takový symbol velice posvátný amerického vlastenectví. A humor vlastně byl také jednou ze zbraní Suttnerových Venuší. Humor měl právě do toho smutného života plného egoistických cyniků, jak ho Ladislav Suttner tehdy v 71 letech vnímal, vnést právě ten radostný nadhled a tu perspektivu šťastné budoucnosti.